vítejte u nového shrnutí o nadcházejících epizodách 10 a 11 z páté série, neboli co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy uniklé informace, abyste si neskazili epizodu, tak jdeme na video. Datum těchto epizod v současné době není znám. Je pravděpodobné, že vyjdou ke konci prosince či začátku roku 2023. V této epizodě monarch použije Kwami Weize pro znásobení sil padoucha. Zoe se v této epizodě stává Kitty Noir a Alia se stává Scarabellou. Pokaždé je to stejné, ať už jako Marinette a Adrien, nebo jako Beruška a Kocour. Tajné identity našich hrdinů jim vždy brání v lásce. Tiki a Plekovi je jich líto. Když vidí jejich držitele tak smutné, že se musí vzdát svých citů, takže Kwamiové učiní drastickou volbu, která v Paříži změní mnoho věcí. Zoe bude v této epizodě akumatizovaná na Soul Destroyer. Monarch čelí jedinečné příležitosti, kterou si nesmí nechat ujít. Svět se chystá překonfigurovat a zdá se, že nikdo tomu nemůže zabránit, neboť Kwamiové mají učinit volbu, která zcela odvedla pozornost Marnet a Adriana od jejich zodpovědností k lepšímu a k horšímu. Hlavní padou v první části volby Kwamiů není známé. Menší screenshoty z epizody. To je vše. Pokud vyjdou další informace, dávám vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.